Vodní nádrž Ban, druhé největší přírodní koupaliště v Praze, zná asi každý, kdo kdy navštívil přírodní rezervaci Divoká Šárka. Ale věděli jste, že má i vlastní zastávku jménem Nad Žbánem? Ta se nachází na ulici Evropská, 700 metrů od nádraží Veleslavín, přičemž se staví jak autobusy, tak tramvaje, ovšem nástupiště společná nemají. Ta pro autobusy se nachází na krajnicích ulice Evropská. Nástupiště pro tramvaje se pak nachází v jejím středu, přičemž je od sebe odděluje menší křižovatka Evropské a bezejmenné uličky směřující do garáží komplexu Cube a na vedlejší ulici Joseho Martího. Přístup na ně pak zajišťují dva malé přechody na této křižovatce. V její blízkosti je již zmiňovaný džbán a kancelářský komplex Cube, dříve známý jako Kosmopol. Jedná se o brutalistickou budovu z konce 70. let, jejíž architektura zaujme nejednoho kolem jdoucího. Nachází se v ní krom kanceláří a tělocvičny i česká sídla firem T-Mobile a Citibank. Džbán je pak krom koupání a krmení kachen zajímavý i svým vodním vlekem firmy Wake Park, kde si můžete vyzkoušet vodní lyže či se alespoň pořádně vykoupat, jelikož jízda na nich není nic snadného. Dále pak do džbánu vtéká Litovický potok, pokračující Šáreckým údolím, známější jako Šárecký potok. Na druhé straně Evropské, na souběžné ulici José Martího, jsou pak ústřední garáže ministerstva vnitra, sousedící s fakultou tělesné výchovy a sportu Karlovy univerzity. Kousek na východ pak leží i další budova Karlovy univerzity, a to ústřední knihovna. Jedná se spíše o soukromou knihovnu Univerzity Karlovy, takže žádné nekonečné soubce knih se zrcadly, níž byste se mohli shlédnout, zde nečekejte. Když se vrátíme zpět k zastávce, povšimneme si, že je vybavena vcelku standardně, u tramvajových nástupišť pak zábradlím, označníkem a ve směru na Veleslavín i přístřežkem. V místech, kde staví autobusy, pak jen označníkem a ve směru na Veleslavín i lavičkou, kterou ovšem nedávno někdo ukradl. Každopádně z toho lze jasně vydedukovat, kam lidé častěji cestují. Vcelku logicky na Veleslavín a dále do centra. Nejčastěji jich využívají návštěvníci již zmíněných míst či hrska místních obyvatel. Pro autobusy pak je na znamení a staví zde pouze 225. Pro tramvaje pak slouží jako klasická zastávka, na ní staví 20 a 26, končící na Divoké Šárce. A občas i tramvaje zatahující do vozovny Vokovice. Kvůli jejímu malému vytížení zde není ani potřeba nic víc zlepšovat. Ano, jistě by bodla nějaká lavička či alespoň odpadkový koš navíc, ale díky častým intervalům tramvajím se zde cestující ani moc dlouho nezdrží. Zejména za krásné okolí ji tedy mohou udělit krásných 64%.